předkmenu klubu ETLZ je Honza Strmeň. Honzo, kdy jste se dozvěděl, že půjdete do branky? Tak dozvěděl jsem to včera, kdy vlastně jsme čekali na zprávu do hráčka, který je nemocný, a takže jsem rád, že jsem dostal zase šanci i znovu na Boleslav, ale jsem rád, že jsem tu šanci dostal a že jsem ji využil. Bylo to velké drama, ale nakonec to byl celkem povedený výkon. Jste s ním spokojen? Tak byly tam i chybičky, se kterými se ještě promluvíme se Standou Hrubcem, ale samozřejmě jsem spokojený, že zápas to nebyl jednoduchý, hlavně pro nás, a jsme rádi, že ty body jsme získali, protože ty tři body jsou hrozně důležité. Jak už jste zmínil, jste naskočil do svého teprve čtvrtého utkání, ale celkem ironii, je to opět proti Boleslavi. Jste vlastně chytal ve všech utkáních z Boleslaví dosavadních, tak cítíte se jako expert na Brusleru? To asi ne, je to jenom skoro okolností, že zrovna zase to vyšlo na Boleslav, a jak jsem říkal, já jsem rád za každý zápas, který tady dostanu, a jsem rád, že ty body jsme urvali dneska, protože byly pro nás důležité a Boleslav je velmi kvalitní soupeř, a jsme rádi, že ten zápas jsme zvládli na tom konci urvat, a vstoupili jsme do toho nového roku vítězně a ještě v těch krásných retrodrezech, akorát škoda, že tady nemohlo být s náma plný dům, ale myslím, že i ta tisícovka lidí si to užila. Nemrzí vás třeba, že vám těsně utekla nula takhle, když naskočíte po měsíci? Ne, tak já jsem radši za ty tři body, to je pro nás fakt důležitější, a než nějaký osobní nějaký výsledek, protože je to kolektivní sport, a pro mě jsou cennější body. Další zápas nás čeká v pátek v Brně, tak co od toho čekat? Tak samozřejmě pro nás další těžký soupeř. Víceméně pro nás jsou všichni těžký soupeři, ta tabulka je vyrovnaná, ta extraliga prostě je strašně nabitá, a my budeme se snažit urvat nějaký bod a udělat si nějakou rezervu, protože jak víme, že stačí jedna výhra, jdeme nahoru, jedna prohra, jsme zase dole, takže určitě těžký zápas a budeme se snažit ho vyhrát. Tak díky, ať se daří. Děkuju.